zdržel. No, to se toho dělalo spoustu. Jsou nějaký klacky pod nohama, to je možně. Že trvalo dlouho, no, ale tak aspoň jsme to pěkně vypíblovali. Jo, jo. No, ale ten materiál, který jsme původně měli, tak se vlastně téměř celý tak jako zahodil, protože prostě to nějak prostě nefungovalo, nebyli jsme to schopni dostat do stavu, aby to nějak hrálo. No a začali jsme vlastně, v tom lednu jsme místo toho, jsme vydávali desku, tak jsme znovu vlezli do zkušebny a začali dělat nové věci. Že je taková velkolepá poměrně, hlučnější, tvrdší, temnější. Už to není jako cirkus jak předtím. A i když jsou tam jako takový asi dvě věci, které aby se zase úplně jsme, že jo, nebyli to hodně moc temný. Ale to prostě, to takový, je to lepší. Jo. Takhle, já se ještě vrátím k tomu před rokem vlastně. Tuhle tu vizi už jste tenkrát měli. Proč se ten materiál jakoby zahazoval? Bylo to vlastně ještě důsledky toho přeobsazení jako kolegy, co je nahoře, nechci dělat rozhovor? Nebo v podstatě opravdu jste si řekli, ne, tohle nesedne? No, tak jako nesedlo to nám, ne. My jsme měli, když se to tak dá v podstatě říct, tak jsem měl nějakou trošku tvůrčí krizi, dá se říct. A ten materiál, co jsme měli, tak byl jakoby hodně vyždímaný, hodně jsme jakoby chtěli něco udělat, ale prostě furt to stálo za prd. Jo, nebo respektive některé songy nám přišly, že jsou dobrý, ale když jsme pak je začali dělat s Tomášem Varteckým a s Exonem, tak prostě furt jsme nebyli schopni z toho vyždímat, jakoby, aby jsme s tím byli spokojeni. Furt jsme od toho chodili, víš, jak prostě ošívali se, furt to tyhle nesedí, furt to nesedí. Takže jsme to pak jako se na to vyprdli a vlastně jsme do toho museli jít jako s nějakou novou jinou energií prostě znova prostě, protože tam to už nemělo smysl se fungovat. Že jste jakoby dál nebo jinde dokonce, pokud je o tuhle třetí část trilogie. Já myslím, že rozhodně teda. Jo. Jako jinde úplně celý. Jo. Je to čím, jako vyzráli jste, nebo jako technologie má, nebo jak byste to nejlíp popsal lidem? No, si jsme zestárli trochu za tu dobu. Nevím, no. Prostě to nějak tak jako samo vzniklo, jako, že to jako lepší a Exon to, že oni by to vytahal úplně. No určitě taky asi tím, že jsme díl spolu a více známe, no, že přece ty desky předtím ne, že bychom se neznali, že by to byla chvilička, ale bylo to všechno takový víc legrace, prdel, že jo, taky tu a tam ještě jsme neměli rodiny a děti a tu a tam je hypotéky, že jo, a podobně. No a teďka vlastně se to víc jakoby sešlo na nějaký jakoby jedný vlně spíš víc než předtím, kdy jsme tak si dělali spíš jako prdelky a něco z toho vzniklo. Dneska asi tady něco vznikne k tomu, ale jakože bychom měli úplně jako speciální koncerty, to zatím nechystáme, že jsme docela vyjímaný, že jo, už po těch letech. A nějaká šňůra, teď jako máme ještě pár koncertů do konce roku,
A vlastně, co je po Novém roce, vůbec nevím. No je tam pár koncertů, no, festiáky se v létě zaplnily a v podstatě teďka přibývají tu a tam nějaký koncerty po republice. Vlastně po tom vydání té desky se zase jako rozvonil telefon nám u manažerky, takže teď se to jakoby domluvá. Trošku víc už se jakoby vybíráme kam jezdit, pač trávě 15 hodin denně v té dodávce tam a zpátky a přijede 4 hodiny ráno. Už přece jenom, aby ten koncert za to stál, že přece jenom je to trošku náročný.